Dubnový group break NHL začneme sérií Panini Prism 13-14. Je to vůbec nejstarší série, kterou dneska máme group breaku. Přiznám, že jsem dlouho ty starší boxíky Panini neotvíral vůbec. Takže se na to i sám těším. 20 balíčků po 6 kartách. Měl bych se tam mít, jestli se nepletu, dvě podpisovky. A box, tady to určitě někdo bude napsaný i. Tady zrovna to není, ale to nevadí. Jsou tam krásný inzerty v té sérii. Máme tam i nováčku mnoho. Ale to je to nádhera. Dlouho jsem to, jak jsem říkal, dlouho jsem to neotevíral. Opět taková trošku nešťastná série na světlo. Těžko hledat ten úhel, pod kterým dobře budete vidět. Erik Stahl, Kazibanejad, Saku Koivu v Anaheimu, Mikael Betker, Brent Seabrook a tohle je Erik Hartzell z Pittsburghu. Prism byla paráda. PK Subban, Phil Kessel, François Buchemin, Ekman Larsson. Máme tady první parádní inzertík Pivotal Players, je to Andrew Ladd z Winnipegu. Říkal už řádí, tuším, že v Islanders. A výbornou rookie Alex Galchenyuk. Tady ta série 13-14, respektive ročník 13-14 byl velmi bohatý na nováčky. Víš, ono teď poslední dobou je to asi pořád, ale tenhle rok skutečně se urojilo hodně hvězd. A díky tomu, že v tuhle sezónu vydávalo ještě Panini, tak ty nováčci mají problém marky karet. Takže tam je jak Panini verze, tak a prdek verze. Pavel Datsyuk, Tomáš Plekanec, Ženia Malkin, Chris Stewart, Jovan Dubnik, ještě Foilers a Taylor Beck, Huky. Michael Grabner, Patrick Sharp, Corey Perry, tohle je Doughty, tady máme otočenou, to bude asi podpis, a je to Corey Golubev, nevím, jak se to čte, Golubev asi, z Columbusu. Podpisovka první se teda úplně moc nepovedla, nevadí, ale Tyler Johnson na ruky je naopak velmi dobrá trefa. Podpisovka sice úplně nic moc, ale Tyler Johnson. Ještě tam bude jedna, takže nemusíme vyšlet, můžou tam být i jiný hity. Zeno Chára, Cam Fowler, Shane Doan, Corey Crawford, tohle je moc pěkná trefa, protože tohle je Jamie Benn, Pivotal Players, verze Prism Prisms. No tam je sice napsáno jenom Prism, ale v backetu potom je Prism Prism, že je to v podstatě něco jako Refraktor nebo Rainbow, prostě lesklá verze, tohle je moc pěkná trefa. Ruky za Redmond. Inzerty jsou opravdu parádní. Vidíme, kterých dalších se dočkáme. Tyler Myers, Craig Anderson, Henrik Zetterberg, Roman Josi, Marian Hossa a tady je Quinton Howden na nováčkovské kartě. Tohle je Cody Hodgson, Chris Phillips, Brandon Dubinsky, Jay Baumeister, Adam Larsson a nováček je Maxwell Reinhardt. Těch Reinhardtů tam bylo v posledních letech tolik. Jo, počka, tady jsem zapomněl. Tohle je Prism paralelka. Tenhle ten Adam Larsson. Jsem si nevšiml, jako první. Takže mi utekla i nějaká jiná, tak se předem mluvám. Braden Shen, Taylor Hall, Evander Kane, Niko Koivu. O, tohle to je pěkná trefa. Tohle to je Damien Brunner, to je Švýcar. 40/50. Je to orange verze ruky. To je pěkná trefa pro Detroit. On hrál velmi dobře, potom odešel. Scott Laughton, ten měl dneska na holi vyrovnání ze stavu 0-1 s Pittsburghem a nedal a pak to dopadlo, jak jste asi všichni viděli. 7-0 byl kutejvý prask.
Takže Zubrus, David Vázquez, Whitney, Ondra Pavelec. A tady, že by druhý podpis. Ano, je to Roman Červenka, no tak proč ne? Roman Červenka z Calgary. Krásná karta. No tak určitě lepší než Golubev. Richard Rakel, který měl výbornou sezónu na ruký kartě. Ryan Miller, Stepan, Johansson, Slamova Vojinov, Temu Selene a Stefan Mato. Na cíle série nejsou vůbec jersey karty. Ken Ward, Kyle Turris, tohle je Patrick Marleau, Dustin Byfuglien, Niklas Bäckström a Damien Brunner po druhé. Se tam zdálo, že tam vidím nějaký dajka, tam jsou pěkný inzerty a to se mi opravdu jenom zdálo, že tam je domínka. Takže Jimmy Howard, Chris Letang, Mike Camilleri, Logan Couture, tohle si myslím, že se úplně stávat nemuselo, tohle to je parádní limit 20/20, ale dá tam stejného hráče, toho Codyho Golbufa. Já si myslím, že se paní nemoc tady nepovedlo. Bej tam někdo jiný, určitě budeme mít větší radost. No, určitě nebudu říkat, ale mít dvakrát stejného hráče, ještě tady Luky Želina, dvakrát stejného hráče na podpisu, tak teď nevím, ale jaký pocit tam byl. Já jsem měl nějaký pocit, ano, true autograph per box, máme tři, no tak aspoň, že to. Josh Bailey, Jordan Stahl, Jonas Hiller, Keith Yandle, tohle je Ryan Malone na Prism paralelce a výborná ruky Justin Schultz, který sice dlouho vypadal v Edmontonu, že neprorazí, ale tu bruku hraje o několik cítí. David Dejarnej, Milan Hejduk, Sedin, Daniel, Nugent Hopkins a tohle je ten insert, který jsem před chvíličkou vzpomínal, ještě teda tady Roman Červenka na ruky, to je moc pěkný. Tohle je Mike Bossy a je to Immortalized insert, to parádní karta. Dělají se i potom v nějakých limitovaných verzích. Jason Spezza, Niklas Kronwall, Gabriel Landeskog, Jake Allen, Ryan Smith a Tyler Toffoli. Víte, že ty nováčci skutečně spali za to v tomhle ročníku. Marc-André Fleury, Andrej Markov, Bergeron, Jake Gardiner, Danny Heatley ještě, Sami Vatanen. Se blíží to pomalu do finále. Corey Crook, Brad Richards, Jeff Skinner, Alex Ovečkin, Dennis Weidman, Ty McGinn. Henrik Lundqvist, Sidney Crosby, Alexander Stan, Sam Gagne, Mark Schaefly a Anders Lee, který měl asi životní sezónu tenhle rok. Myslím si, že tady vyjde díl, nebo pro 2013-2014. Carey Price, Van Riemsdyk, Nabokov, Perizí a tohle je další paráda. Carey Price, Net Defenders. Insert. Máme hodně desítkový verzi. I Michael, tohle je Michal Jordán, samozřejmě, to není žádný Michael. A poslední balíček. Brian Giunta, Dion Phaneuf, Jordan Eberle, Blake Wheeler, Jared Spurgeon a tady ten kartonek a Christopher Nystorp. Ruky kartě. Tak. Měli jsme tam tři podpisovky místo dvou, což je určitě super, ale bohužel dvě byly s tímhletím hráčem, Cody Golubev asi, Golubev. Jedna potěšila Roman Červenka. Myslím, že podpisy slabší, tam to chtělo trefit něco trošku lepšího, ale karty nádherný. Damien Brunner je velmi pěkná trefa, ten 50-kový, insert je úžasný, všechny čtyři, to je prostě paráda.
Ruky se povedly, tam byly hodně dobrý jména, Toffoli, Vatanen, Schulz, Raquel, ten první byl kdo, tam byl Taylor Johnson, Galčina. No, jinak jsou to krásné karty, to uvidíte, až to, kdo to náhodou nezná, kdo to bude mít v ruce, nebo až to budete mít v ruce, tak nám dáte za pravdu. Tak tohle byly prizem na úvod.